Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál KO 106 se věnuje separačním metodám v laboratorních podmínkách, tedy usazování, filtraci a směsím. Co je úkolem zpracování této laboratorní práce? Za prvé, připravte směsi podle návodu. Za druhé, dekantujte a filtrujte směsi. Za třetí, vyrobte přírodní filtr. Za čtvrté, filtrujte sraženiny. Rozeberme společně soubor pomůcek a chemikálií, které budete potřebovat k provedení laboratorní práce. Červeně jsou označeny pomůcky, které si musíte přinést z domova. První z nich jsou barevné křídy, dále potravinové barvy, hlína, vata, gáza, kamínky. Ve škole dostanete vodu, olej, saponát, železné piliny, zředěnou kyselinu chlorovodíkovou, peroxid vodíku, amoniak, chlorid železitý, hydroxid sodný, žlutou krevní sůl, filtrační papír, vše budete natáčet školní kamerou a fotit školním fotoaparátem. Z domova si také přinesete aktivní uhlí a písek. Další pomůcky, které potřebujeme, je sada 6 zkumavek, včetně stojanu, dělící nálevka, stojan držák, sada 2 kádinek, filtrační nálevka, držáky, stojan, pipeta, chemická tyčinka, chemická lžička. Všechny pomůcky si nachystejte na laboratorní stůl, tak ať je v průběhu laboratorní práce nemusíte hledat a zbytečně se nepohybujete po laboratoři. Podívejme se na nákres uspořádání prvního experimentu, který se týká přípravy směsí. Přípravu směsí můžeme realizovat pomocí zkumavky, která je upevněna držákem na zkumavky. Zkumavka je naplněna heterogenní směsí. Do zkumavky postupně přikapáváme chemikálii, ovšem je nutné dbát bezpečnosti práce. Při reakci chemikálie s obsahem zkumavky mohou vznikat plyny, které následně směs, která je ve zkumavce, mohou vystříknout ven. Proto vždy míříme zkumavkou do zdi, na kachličky, aby nedošlo k případnému nebezpečí. Směsi můžeme také připravovat a srovnávat v sadě zkumavek, které jsou vloženy do stojanu na zkumavky. Vždy naplníme zkumavku vodou a přidáme druhou látku. Tou látkou je saponát, olej, křída, piliny. Pomocí kamerového záznamu a digitální fotografie se snažíme zachytit rozhraní jednotlivých částí směsí, jak se chovají v čase, jak dochází k usazování, sedimentaci, která z složek má menší hustotu, která větší hustotu. Druhý experiment se věnuje dělení směsí a dekantaci. Dělení směsí používáme dělící nálevku, která je připevněna ke stojanu díky držáku. Do dělící nálevky vložíme obarvenou vodu a olej, intenzivně protřepeme a následně sledujeme oddělování jednotlivých fází. Je důležité, abychom nezapomněli zastavit kohout nálevky, aby směs neprotekla do kádinky. Následně budeme odpouštět jednu z fází, ta, která má vyšší hustotu a je v nižší části dělící nálevky, a tím od sebe oddělíme organickou a anorganickou látku. Další částí tohoto experimentu je sledování dekantace, kdy v odměrném válci, který opatříme měřičem výšky, sledujeme postupné usazování drobných částic. Toto usazování natáčíme na videozáznam, bychom potom mohli popsat v jednotlivých časových úsecích, jak se změnil poměr částic v různých výškách odměrného válce.
Dalším nákresem uspořádání je filtrační aparatura. Ve filtrační aparatuře vidíme stojan s držákem na nálevku. Do držáku vkládáme filtrační nálevku, která obsahuje filtr. My budeme užívat několik druhů filtrů, ale nejdříve se budeme věnovat filtru papírovému. Stopka nálevky se téměř dotýká kádinky s filtrátem. Kádinku s filtrovanou směsí budeme vkládat k chemické tyčince a přes ní budeme nalévat obsah kádinky. Na tomto slajdu vidíme způsob, jak je možné jednoduše vytvořit filtr do filtrační nálevky. Podle obrázku nejdříve přehneme filtrační papír vodorovně, potom jej přehneme svisle a tím získáme 4 vrstvý papír. Aby se filtr dobře umístil do nálevky, zakreslíme si kruhovou úseč, kterou ustřihneme podle obrázku a tak máme filtrační papír připravený pro filtr. Jaké jevy sledujeme při přípravě směsí? Připravíme si sadu 3 skumavek, ty naplníme vodou, paralelně si nachystáme další sadu 3 skumavek, ovšem budou naplněny vodou, která je obarvena potravinářským barvivem, abychom více zviditelnili jevy. První skumavku obohatíme olejem, druhou skumavku kusy nastrouhané křídy a ve třetí skumavce vytvoříme pěnu. Pěnu je možné vytvořit přidáním saponátu či mýdla do vody a intenzivně skumavku protřepeme. Následně pomocí videa sledujeme jevy, které probíhají v horizontu 2, 3, třeba i 5 minut. Sledujeme usazování, sledujeme změnu struktury pěny, sledujeme oddělování jednotlivých směsí. Zajímavým experimentem je také změna heterogenní směsi na homogenní a zpět homogenní na heterogenní. Jak tento pokus provést? Vezmeme si skumavku, kterou držíme držákem na skumavky a skumavka je naplněna vodou, do které přidáme železné piliny. Následně do této heterogenní směsi přikápneme zředěnou kyselinu chlorovodíkovou a díky chemické reakci vzniká rozpustný chlorid, tedy heterogenní směs přešla ve směs homogenní. Potom homogenní směs oxidujeme peroxidem vodíku a srážíme amoniakem. Chemikálie přidáváme vždy pomocí pipety. Všimneme si, že po přidání amoniaku se opět zakalila homogenní směs a vzniká zde sraženina a směs heterogenní. Tento pokus opakujeme 2x až 3x, snažíme se o dobrý záběr kamery, detailní fotografie. V případě, že by se nedařilo rozpustit všechny železné piliny, můžeme skumavku zahřívat. Dalším experimentem je dělení směsí. Do dělící nálevky nalijeme vodu, která je obarvena potravinářským barvivem. Přidáme do vody olej. Uzavřeme kohout dělící nálevky, uzavřeme zátkou a velmi intenzivně obě látky protřepeme. Potom vložíme dělící nálevku do držáku na stojanu, odděláme zátku a sledujeme postupné usazování a oddělování jednotlivých fází, protože olej a voda jsou kapaliny vzájemně nemísitelné. Také můžeme na základě oddělení směsí odhadnout, která z látek má menší hustotu a která bude organickou látkou a která tedy anorganickou. Pokus můžeme provést pro různé barvy, také můžeme celý pokus realizovat znova s horkou vodou a sledovat odlišné chování. Po ukončení sledování od sebe oddělíme vodu a olej, a to tak, že otevřeme velmi pomalu kohout dělící nálevky a odpouštíme jednu fázi.
Do kádinky tak odléváme vodu a v dělící nálevce nám zůstává olej. Jiný způsob dělení směsí je popsán na tomto slajdu. Vezmeme si kalibrovaný válec, do kterého nalijeme 50 ml vody. Válec opatříme po straně papírovým měřidlem délky, případně z ní připevníme pravítko a vsypeme do kalibrovaného válce jemně rozetřené aktivní uhlí. Kalibrovaný válec intenzivně protřepeme a následně pomocí kamery i fotografií sledujeme postupné usazování aktivního uhlí a vznik čiré kapaliny nad sedimentovaným vzorkem. Sledujeme, za jak dlouho se vyčistil, jak dlouhý sloupec kapaliny. Jednotlivé časové úseky potom uvidíme na videozáznamu. A také zde bude patrné, jaká výška toho sloupce byla vyčištěna. Při filtrování je nutné dbát několika zásad. První zásadou je, že filtr by měl maximálně zaplnit 3/4 filtrační nálevky. Stopka nálevky míří ke sklu kládinky, aby tak vznikl podtlak, který bude nasávat směs, kterou filtrujeme. Filtrovanou směs vždy lijeme na tyčinku, která směřuje směrem k 3vrstvé části filtru. Lijeme vždy takové množství kapaliny, aby nedošlo k přetečení přes filtr a tím pádem bychom si zničili celý filtrát. Podstatou filtrace je filtrace vody, která je obarvena křídou, případně voda, která je obarvena potravinářským barvivem. Sledujeme, jaké zbarvení má filtrovaná látka a jaké zbarvení bude mít následně filtrát. Kromě papírového filtru využijeme i jiných typů filtrace, tedy do filtrační nálevky vložíme například gázu, můžeme tam vložit vatu, kamínky s pískem, papír zmačkaný a vždy sledujeme rychlost filtrace, čistotu filtrátu, průběh a vyplníme tabulku se všemi údaji, které jsme postupně sledovali. Kvalitu filtračního papíru můžeme ověřit například, pokud budeme filtrovat sraženinu, která vznikne při reakci chloridu železitého s hydroxidem sodným. Při této reakci vzniká rezavě hnědá sraženina a tuto sraženinu budeme filtrovat přes papírový filtr. Pokud byla filtrace úspěšná, tak předpokládáme, že do filtrátu nepřešel železitý jont, tedy chlorid železitý zůstal na filtračním papíře. Kontrolu můžeme provést pomocí reakce filtrátu se žlutou krevní solí. Pokud nedojde k barevné změně, znamená to úspěšnou filtraci. Pokud dojde k reakci železitých jontů se žlutou krevní solí a uvidíme barevnou změnu, pak filtrační papír nedokázal zachytit veškerou sraženinu na svém povrchu. Podívejme se nyní na rovnice, které souvisí s laboratorními experimenty, na řešení a úkoly. Při přípravě směsí jsme nechali reagovat železo se zředěnou kyselinou chlorovodíkovou. Výsledkem byl vznik chloridu železnatého a vodíku, což je plyn, který můžeme dokázat zapálením. A při zapálení dochází k intenzivnímu zvukovému efektu, který známe jako tzv. Štěknutí. Vzniklý chlorid železnatý jsme následně oxidovali pomocí peroxidu vodíku, vznikl tak chlorid železitý. A chlorid železitý reagoval s roztokem amoniaku, tedy s amonými jonty, za vzniku sraženiny hydroxidu železitého. Celý tento děj popíšeme ve videoprezentaci,
V tabulkách najdeme fyzikální a chemické vlastnosti jednotlivých vstupujících a vystupujících látek. Natáčíme změny během dějů, popisujeme příčiny, unikající vodík, případně jeho zapálení. Při práci s dělicí nálevkou také popíšeme fyzikální a chemické vlastnosti oleje a vody, popíšeme, jaké existují druhy mísitelnosti, od omezeně mísitelných, nemísitelných až po neomezeně mísitelné, uvedeme příklady z praxe a využijeme některých z fotografií, které se volně dají sdílet na internetu. Doprovodíme veškerý popis i příběhem, který souvisí s vedením tepla, prouděním. Najdeme také využitelnost v praxi, význam sedimentování, podstatu dekantace a vše vysvětlíme na pozadí prováděného pokusu. Součástí našeho zpracování bude také grafické řešení sedimentace aktivního uhlí ve vodě. V grafu máme závislost výšky čiré, čisté kapaliny na době, po kterou sedimentace probíhala. Rozeberme si také reakce, které probíhaly při experimentu spojeném s filtrací. Nechali jsme reagovat hydroxid sodný a chlorid železitý. Při této reakci vznikl produkt, a to sraženina hydroxid železitý. Následně jsme sraženinu filtrovali a zajímalo nás, zda železitý ion prošel do filtrátu. K důkazu používáme reakci s krevní solí, kdy vzniká produkt určitého zbarvení. Naším úkolem je popsat tuto důkazovou reakci, oddělit žlutou krevní sůl, červenou krevní sůl, popsat, jaká barva vzniká, jak této barvě říkáme. Popište také různé druhy filtrů, jejich ceny, význam, využití, jakým způsobem se dají skládat. Na tomto slajdu vidíme návrh tabulky, která v sobě obsahuje výsledky filtrace, a to především doby a čistoty filtrace. Zvolíme si různé druhy filtrů a sledujeme, za jakou dobu tyto filtry přefiltrují stejný objem znečištěné kapaliny. Sledujeme nejenom dobu filtrace, ale také, jak čistý byl filtrát, který byl přefiltrován určitým typem filtru. Pořizujeme pochopitelně fotodokumentaci. Místo škály 1 až 4 můžeme použít fotografie se zhodnocením. Celý laboratorní pokus, všechny experimenty, závěry, zjištěné teoretické informace zpracujete do krátkého fyzikálního videa. Snažíte se natáčet efektivní záběry aparatur, které natáčíte z různých pohledů, snažíte se o detaily, zpomalování, zrychlování. Důležité je také, abyste nezapomněli na pozadí za deskou a v průběhu experimentu tak natáčeli své spolužáky u druhého stolu. Snažíte se natáčet především detaily, oddělování směsí, průběhy pokusů v několika částech. V případě, že sledujete velký detail, nezapomeňte na stativ. Také pořizujte fotografie, které budou součástí videoprezentace. Snažte se také ve videu pracovat s videem ve videu, fotem ve videu. Vaše prezentace bude obsahovat úkoly, které jsou zadané v tomto domu. Vložíte do videa vzorce, tabulky, chyby měření, uspořádání pokusů, vlastní závěry, postřehy. Nebude chybět teorie, definice, pojmy. A aby pokus nebyl takovou směsí chaoticky nahodilých výsledků, tak celé krátké fyzikální video bude propojeno určitým příběhem, myšlenkou, logickou nití. Bude zde zapojen i výstup z praxe, srovnáte vaše teoretické předpoklady a reálné zkušenosti toho pokusu a budete se snažit o vytvoření práce, na kterou budete sami hrdí, která bude zajímavá, odborně správná, zábavná.